Vítejte u našeho videa. Naším zkoumaným subjektem byl slíďák zemní. Jedná se o bezobratlého živočicha z největšího kmene živočišné říše, členovců. Dále se řadí mezi klepítkatce, což je podkmen, do kterého patří kromě pavoukovců i štíři nebo roztoči. Nakonec pak slíďák zemní patří do čeledi slíďákovitých. Slíďákovití obývají prakticky všechny biotopy a našli bychom je na téměř všech světadílech s výjimkou Antarktidy. Na světě žije přes 2000 druhů těchto pavouků a asi 64 z nich bychom mohli nalézt i v České republice. Slíďák tatarský, jehož samice dorůstá až 35 mm, je dokonce největším pavoukem Evropy, v Česku je ale poměrně vzácný. Charakteristickým znakem slíďákovitých je uspořádání jejich očí do 3 příčných řad, ve kterých se nachází celkem 8 očí. Nohy jsou silné a jsou opatřené 3 drápky a chomáčkem přilnavých chloupků, které slíďákům usnadňují pevné uchopení kořisti. Na holeních jsou pak chloupky uspůsobené ke vnímání zvuku a vibrací. Jejich zadeček je protáhlý a nacházejí se na něm 3 páry snovacích bradavek. Slíďáci jsou z velké části denní pavouci. Protože žijí převážně na zemi, jsou zbarveni v různých odstínech hnědé, aby splynuli s prostředím biotopu. Některé druhy slíďákovitých předou sítě, jiné obývají podzemní nory, ale mnohé si nestaví žádný úkryt. Mají jedové žlázy, ale jejich jed je uspůsoben pouze na lov malého lezoucího hmyzu a pro člověka tak není nebezpečný. Typické pro ně je, že samice nosí kokon, tedy vláknitý obal z vajíčky, připevněný k zadečku, díky čemuž může samice během této doby přijímat potravu, což u některých druhů pavouků neplatí. Po vylíhnutí samice pečuje o larvy až do jejich první ekdyze neboli svlékání kutikuly. Pavouci obecně slouží jako potrava mnoha druhům živočichů. Ptáci jimi mohou krmit své mladé, ale někteří dokonce sbírají jejich kokony a používají je jako výstelku hnízda. Pro slíďáky jsou významnou skupinou parazitů vosičky hrabalky, které pavouka paralyzují svým žihadlem, poté na něj nakladou vajíčko a vylíhlá larva pavouka postupně stráví. Dalšími významnými parazity jsou lístice, ale někdy je mohou napadnout i některé houby. Konkrétně slíďák zemní dosahuje délky těla 7 až 9 mm, ale samice může mít až 14 mm. Mají poměrně krátké a robustní nohy opatřené chloupky, hlavohruď je tmavá se světle hnědým pruhem a zadeček je hnědý s nevýraznou kresbou a skvrnami. Samci jsou tmavěji zbarveni než samice. Slíďák zemní patří k velice hojným druhům a obývá listnaté lesy, louky, ale i zahrady nebo parky, kde žije na zemi pod listím, napadaným dřevem nebo kameny. Samice může mít i 2 kokony za rok a před vylíhnutím mláďat se s kokonem zahrabává. Té nosí mláďata jako většina slíďáků nějaký čas na zadečku. Na pavouky se slíďáci dožívají poměrně vysokého věku, a to až 4 let.